Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět Zdeněk Chytra s novými informacemi. Zdeňku, já tě vítám a přeju ti dobrý podvečer zatím ještě. Vladimíre, děkuju moc. Já zdravím tebe do studia a zdravím i posluchače. Pěkný večer. Tak vy jste jistě, vážení přátelé, poznali, že Zdeněk tady vedle mě nesedí, máme to po Skypeu, takže až někdy příště, ale začneme rovnou, abychom nechodili kolem horké kaše. Já jsem už tady řekl, že od 1.7. nastupuje na půlroční vedení a velení Evropské unie Německo a měl jsem z toho obavy a říkal jsem, máme se asi čeho bát. A ty jsi to sledoval jsi i projev Angely Merkelové, tak vysvětli našim posluchačům, čeho se máme bát a co na nás ta baba jedna jedovatá chystá. Takže já jsem sledoval včerejší interpelace poslanců na Angelu Merkelovou v Bundestagu a samozřejmě, že tam došlo i na téma migrace a to tedy z otázek hlavně poslanců za AfD. A ti poslanci za AfD se tam ptali paní Merkelové na to, jestli by nebylo vhodné teď v této době, kdy je teda koronakrize, kdy krachuje jedna firma vlastně za druhou a kdy spousta lidí končí buď to na úřadech práce nebo na sociálních dávkách, tak jestli v této době by nebylo vhodné vlastně zneplatnit zákon o pracovní migraci, který je tedy, tuším, že rok nebo dva v platnosti. Je to v podstatě zákon, který obchází azylový řízení, protože na základě tohoto toho zákona se vlastně ilegální imigranti považují za pracovní sílu a odpadá u nich jakákoliv kontrola a tím pádem, jak jsem řekl, i vlastně to azylové řízení. Takže na tohleto se jim dostala odpověď, že v žádném případě se nic takového konat nebude, ten zákon zůstane dál v platnosti. Protože Německo podle paní Merkelové potřebuje pracovní sílu a to v oborech, kterou nemůžou nahradit ti lidé, kteří v Německu žijí a o tu práci přišli. Takže samozřejmě tohleto to je ta naprosto neskutečná retorika Angely Merkelové a vůbec celého tohohle z toho politického režimu tady v souvislosti teda s migrací, kdy Evropa se dostala do neuvěřitelných finančních potíží. Já se k těm financím ještě za chvilku dostanu, protože Německo dopadlo ekonomicky díky té koronakrizi mnohem hůře než celý Spojený státy americký. A v podstatě paní Merkelovou a ani tuhle tu vládu moc nezajímá, jestli lidi budou mít práci nebo nebudou mít práci, teď mám na mysli tedy Němce nebo lidi žijící v Německu a pracující, ale víc jí zajímá, aby nedošlo k přerušení těch migračních toků nebo přijímání těch ilegálních migrantů. No a já jsem to poslouchal dál, a Merkelová tam zdůraznila, a to velice, velice takovým razantním tónem, že otázka migrace bude prioritou předsednictví Německa Evropské unie. Bude to prioritou. Takže my můžeme očekávat, já jsem o tom mluvil už v minulém vysílání, že Evropská unie, Brusel se bude snažit znovu zřejmě protlačit reformy dublinských dohod a budou se snažit samozřejmě tlačit na okolní státy,
a konec konců média i o tom už informovala, že tam dojde k těm velkým jednáním s členskými státy Evropské unie, aby tu migraci, ty státy, které vlastně se tomu brání, tak aby tu migraci uvolnili a povolili. Takže na jednu stranu, Zinku, dovol, dneska jsem četl vyjádření polské strany, protože tam se rozhoduje, bude rozhodovat druhé kolo prezidentských voleb a Poláci prohlásili, že V4, aspoň z polského hlediska, je jednotná v otázce změny přístupu k přijímání ilegálních migrantů. Jo. Takže to bylo zase na druhou stranu asi odezva polské strany na ten projev té Merklové, ale ona se u vás taky se v podstatě obula do policajtů, protože ti policajti, já jsem četl, že velká spousta, ale poměrně dost policajtů podalo žádost o odchod do civilu, protože už nemohou snášet to násilí ze strany migrantů, aniž by se směli bránit. Tak jestli o tom něco víš? Tak já co vím, tak ve Stuttgartu například, buď to začátkem tohohle, nebo konce minulého týdne, tak ve Stuttgartu bylo podané na jednoho policistu trestní oznámení právě za rasismus. A tady v Berlíně už je v platnosti zákon, kde policisté musí prověřovat, jestli, nebo takhle, musí si obhájit, že se nedopustili rasismu při zatýkání údajných pachatelů. V podstatě se jedná o to, že tady se spachatele dělají oběti. Mm. A to je něco naprosto neuvěřitelného. Jak už jsem minule říkal, myslím, že jsem to minule už říkal, tak ostatní spolkové země se proti tomu ohradili. Odmítli posílat dál na pomoc, třeba když jsou tady demonstrace, nebo to svý policisty do Berlína na výpomoc, protože je nechtějí vystavovat samozřejmě nějakým takovýmto nesmyslným rizikům. A policejní odbory, ty se proti tomuto také těžce ohradili, protože samozřejmě to je naprosto něco neuvěřitelného. Jo, tady je považován policista, který zatýká, řekněme, podezřelou osobu nebo osobu, která spáchala trestný čin, tak takový policista je v podstatě rasistou, pokud to nevyvrátí. A to je prostě něco neuvěřitelného. Takhle, pokud bohužel, policista, berlínský senát to takto schválil. Ano. Pokud policista zatýká etnického Němce, to znamená bílého, tak je to v pořádku. Jedná se samozřejmě o ty barevné, nebo o ty nebílé, tohleto, že? No tak samozřejmě, tak řeknu to otevřeně, bílej Němec těžko bude podávat nějakou žalobu nebo nějakou stížnost na policistu za rasismus. Že? To je prostě nesmysl, i když je pravda, že tady mezi policisty je i dost jako etnických těch. Jsou Černochů. A Turkové. Turkové, Černoši, ano. Takže to, ale jako to nepřipadá v úvahu, že jo? Protože ta... Protože se to nehodí. Tady se hodí, podívejme se jenom, jak to díky tomu Floydovi, ze kterého vůbec teďka už se vůbec nikde neuvádí, že to byl v podstatě celoživotní zločinec, který strávil řadu let ve vězení, který vyhrožoval těhotný ženský, když jí nedá peníze, že jí střelí do břicha, jo, který drogoval drogový dealer. A oni z něj udělali svatýho, teď je to nesmysl. A Zinku, co říkáš na to, že ta britská, černá, lesbická, feministická, vysokoškolská učitelka, jmenuje se, ona je indického původu, jmenuje se Gopalová, tak prohlásila, že na životech bílých nezáleží a byla povýšena.
Ano, a já ano. Jsem dneska četl, že v Massachusettské univerzitě prohlásila vedoucí nějaké katedry sociálních věcí, jenom že se ten název samozřejmě, že je pravdivý, ale, teda myslím Black Lives Matter, ale že by tam mělo být everyone's, to znamená na každém životě záleží. A na rozdíl od té černé, lesbické, indické kantorky vysokoškolské v Cambridge, tuto ženskou vyrazili okamžitě. Tak kde to do paroma jsme? Tak my teď, co tady vlastně globálně zažíváme, tak není nic jiného než kulturní neomarxismus, protože jejich cílem je přeměnit kulturně společnost. Oni, vidíme to dnes a denně i v České republice, jak jsou tady snahy o to v uvozovkách přemalovat minulost, vlastně nebo ji vymazat. Máme tady gender, máme tady multikulturalismus. To jsou všechno postupy a prvky, které prostě jsou na tom západě tak zažraný a opravdu oni nemají nic jiného za účel, než úplně přeměnit kulturně i mentálně samozřejmě společnost tak, aby podle vidění těchto neomarxistů. A bohužel spousta lidí tohle to vůbec nevidí a nevnímá. Jo, spousta lidí se tomu třeba směje, nebo jiní si klepou na čelo, když to někomu řeknu, ale ono to tak doopravdy je. Ono to tak doopravdy je, protože to, co se vlastně za ty poslední roky teďkon tady děje, tak to tady už netřeba podávat žádný další velký důkazy. Jo? A tohleto, to, co se stalo teďkon v tom v USA, myslím, tak samozřejmě to za prvý jim to nahrálo v tomhletom směru hodně do karet a za druhý, ale je potřeba si uvědomit, že tohle bylo uměle vyvolaná vlastně politická, řekněme, akce proti prezidentu americkému Trumpovi. Jo? To byl ten hlavní důvod, proč se to tam dělo. A děje. Nebo děje stále. A samozřejmě, ale na druhou stranu, oni nám ukázali, a to v Seattlu, v té jejich takzvané tý autonomní zóně, nebo jak si to tam nazvali. Free zone. Ano, že tenhle ten jejich pohled života a způsob převedení do praxe nefunguje a vůbec fungovat nemůže. Protože, co se stalo? Stalo se to, že během 14 dnů, myslím, že díl to nebylo, 14 dnů, vlastně celá ta jejich autonomní zóna skončila, protože tam došlo k vraždám, tuším, že tam bylo zastřeleno 11 lidí, docházelo tam k rabování, ke znásilňování a tenhle ten jejich kulturní neomarxismus nepovede k ničemu jinému, než k totální anarchii. On nejenom, že rozděluje společnost jako takovou a vnáší do ní vyslovenou nenávist. Já si to teďkon prožívám, nebo ne teďkon, ale teďkon teda oni stupňovali třeba ze Jsme fér, že jo? Protože to je taky, to je zase na jiný téma trošku, ale oni v podstatě tímhletím, pokud by se jim to globálně povedlo, no tak vyvolají totální anarchii. Jo? A to je prostě jasný. A ten Seattle tento krásně ukázal, sice na malém příkladě, ale ukázal. Ano, ono to je, v podstatě já to přirovnávám k takové celosvětové, protože ono se to opravdu děje po celém světě, i když ne, tak v tak, řekl bych, vybičovaném napětí, tak já tomu říkám, že to je obdobná světová kulturní revoluce teda maoské Číny, kde tam tehdy
ti zešílevší studenti mávali těma rudejma knížkama a vraždili vlastní lidi, udávali vlastní rodiče. A tady to je v podstatě snaha o genocidu bílejch. Ale Zdenku, zeptám se tě, nepřipadá ti to přesně tentýž scénář, jaký se před několika lety stal na jihu Afriky nebo v Africe? Mám teďka na mysli, myslím, že to je Zambie nebo Namíbie, já teďka nevím, bývalá Rodézie a Jihoafrická republika. To byly dva nejvíc vyspělé státy a dnes tam jsou zákonem umožněné v podstatě hony na bílé farmáře, kteří tam žijí už třeba, já nevím, 200 let. Tam dokonce jsou případy, že byla farmářka přepadená, starší lidi to byli bílí, a když se ten farmář bránil, tak ho rozsekali mačetama na kusy zaživa. Já jsem viděl to video, teda já to nedokoukal. Nepřipadá ti to, že do tohle těch konců, jaký je tam v té Africe, že se teď cpe anglosaský svět? Ano, ano. Je to tak, jak ty říkáš, ono v těch afrických zemích tam to mělo spojitost s tím apartheidem a s tím letím. Ono je to, já to řeknu jinak. Já jsem včera viděl jedno video s německým aktivistou, který se jmenuje Serge Menga. Je to Černoch, který tady žije už spoustu let, a on se dost ohrazuje právě proti týhletý vlastně jak masový nelegální migraci a vůbec té migrační politice. Řekněme, že stojí názorově jakože na naší straně. A on to on tam řekl pár důležitých věcí a jedna z nich byla, že samozřejmě v Africe, když v té jeho zemi, odkud on pochází, tak samozřejmě, že tam, když přijedou bílí lidi nebo žlutí lidi, nebo to je jedno, tak samozřejmě, že oni se stanou středem pozornosti. Samozřejmě, že když tam půjde pět bílejch chlapů po ulici, tak, a pojede tam policie, tak je zkontroluje. Jo, tak se jich zeptá, odkud jdete, kam jdete. Prostě, protože toto je normálně. On řekl ještě jednu velice důležitou věc. On řekl, že rasismus neexistuje, jenom vlastně v zemích, kde žijou jenom ty lidi té dané země. Jo? On to řekl tak jako nadsázku, ale v podstatě měl pravdu, protože to, co se děje dneska, to vůbec není o nějakém rasismu. To vůbec není o nějakém rasismu, to už je o vyslovený nenávisti. A je jedno, jestli mluvíme teď o těch afrických zemích, kde se tam pořádaly ty hony na ty bělochy, nebo o tom, co se dělo teď v rámci Black Lives Matter v Americe, nebo tady v Evropě. Takže jako víc k tomu asi není co dodat. No? Ještě jednu věc bych dodal. Zatímco v té Africe, tak tam to je uzákoněný taky, ale zatímco, když tam vládl ten apartheid a tady v podstatě ta segregace byla ve Spojených státech do 60. let, tak se bouřili ti lidé jenom proti tomu, že byli oddělovaní. Když to teď, oni chtějí zlikvidovat tu bílou rasu. To je to horší. Já si vem těch 10 bodů, kteří ty organizátoři Black Lives Matter, tak kteří požadují, já to nebudu číst všechno, ale jenom oni požadují, aby se veškerý majetek bílých vzal a rozdělil mezi černé, a to včetně domů, jachet, aut, veškerý majetek. Jo? Další požadavek.
aby byla zrušena policie a v podstatě, aby byl zrušený právo na soukromí. No, to je už, to je konec civilizace. No, oni tam taky požadují, nebo ta jedna z těch jejich vůdčích osob, já jsem to viděl taky na Facebooku, ten její projev, ona dokonce požaduje, aby byla stíhaná a prošetřovaná veškerá policie. Ano, ano. Veškerá. Ano. Jo, takže oni v podstatě rozpoutávají tuhletu protipolicejní retoriku, protože jim se to samozřejmě hodí strašně do krámu, protože když nebude policie, tak oni si budou moc samozřejmě dělat už úplně, co chtějí. A já k tomuhle tomu řeknu jeden krásný příklad, co se vstal, tuším, převčírem tady v Berlíně, v Fesbánu. Tady jeden Gambiec, 22-letý, který byl policii již znám z dřívějška díky jeho kriminální minulosti. Tak tenhle ten Gambiec, a mám na Facebooku i video, napadl v berlínském S-bánu jednu paní nebo slečnu se psem, dost teda jako brutálním způsobem, a samozřejmě potom jí vlastně ven na nástupiště tam do ní dal, jako nějakým způsobem bušil. A co je na tom ale to úplně nejhorší, že v tom vlaku nebylo moc lidí teda, ale byl tam frajer, který byl dvakrát větší než ten Černo. A on, když ten vlak vystoupil, on utek. On utek. No, protože se bojí, aby nebyl stíhaný za rasismus. To je přece no, to, co chtěli. Takhle Zdenku jsi to popsal nádherně. No, tohle to chtěli udělat, aby jsme se my nebránili a měli jsme obavy ne z těch migrantů, s tím, aby jsme si poradili, ale z těch represí státních složek. A to je to, co je na tom nejhorší, že ty státní složky represivní pomáhají a nadržují těm migrantům proti vlastním lidem. To je opravdu neskutečné. To ano, je to nejhorší. Ano, je. Já jsem tohleto zažil jednou taky. Bylo to v roce 2009 nebo 2010, když jsem jel s kolegyní z práce. To jsem jel tím žlutým úbánem tady. A taky úplně přistoupil, ale on byl asi nadrogovaný. Stoupil si nad nás, protože my jsme seděli vedle sebe, stoupil si nad nás a z ničeho nic začal do té mojí kolegyně hudrovat, jo. A ona mu říká, jdi pryč ode mě, nech nás na pokoji. A on nepřestal a furt do ní. A dopadlo to ve finále tak, že úplně z ničeho nic on jí chytil pod krkem a zmáčknul, jo. A já do dneška nevím, kde se ve mně vzala ta síla a vůbec, to byl prostě reflex. Ano. Já jsem vylítnul a já jsem toho frajera chytnul za rypák a ten letěl přes půlku vagónu. Ale říkám, to byl reflex, jo? Protože to prostě ve mně už to vařilo. Mm-hmm. Ale dneska, když je člověk v takovýhle situaci, tak on už si rozmyslí, jestli by se vůbec, jak přesně říkáš, zastal. Ano. Protože ještě, když si k tomu připočítá člověk ten zákon o té policii tady, co musí se teď prověřovat, jestli náhodou se nedopustili rasismu, no tak to už je úplně konečná, to je prostě všecko úplně postavený na hlavu. Ano, je to postavený na hlavu, protože armáda a policie tak jsou nosné pilíře každé státnosti. Každý stát musí dodržovat určité regule a v každém státě na celém světě a v celé historii se našli lidi, kteří ty regule nedodržují. A jakmile se znejistí jeden z těchto dvou pilířů, tak v podstatě se ta civilizace nebo ten stát zhroutí, zavládne anarchie. Ale ono to není jenom, Zdenku, o tom, že chtějí totálně zadupat do země původní obyvatele Evropy a Ameriky. Ale ono to je taky především o penězích.
No, a to je to nejstrašnější. Když my víme, že Black Lives Matter sponzoroval i Soros, že ano, jo? Ano. Takže tam jako není, tam jako není o čem. A samozřejmě Black Lives Matter ani není jako nějaká úplně nová organizace. Ta už tady byla předtím. A tohle to všechno, to je prostě naplánovaný. I ten akt, který se stal s tím Floydem, to prostě všechno bylo naplánované. Protože oni se potřebují v té Americe zbavit... Trumpa. Ano. O ničem jiným to není. No a zajímavá je tady informace další, a to právě z Evropského parlamentu, kdy se tam projednávala, já to tady, jestli dovolíš, přečtu, ano. Kdy se tam projednával návrh usnesení Evropského parlamentu o protestech proti rasismu v návaznosti na smrt George Floyda. A to usnesení je ze 16.6.2020. A jednou z těch tvůrkyň je i německá poslankyně afrického původu Pieret Herzberger Fofanaová. A tahle ta europoslankyně, kromě toho teda, že se podepsala po ten návrh, kterýmu se můžeme věnovat za chvíli, ano, to tak se budem. Ona si stěžovala na to přímo v Evropském parlamentu, že byla 16. června, v ten den právě, kdy se tam projednával tenhle ten návrh, tak byla, že se prý údajně stala obětí policejního násilí ze strany belgické policie. A samozřejmě, že to považuje za akt diskriminace s rasistickými tendencemi a tak dále. A ona to popsala tak, že když opouštěla nějak bruselskou stanici, tak zahlédla 9 policistů, kteří obtěžovali 2 mladé muže tmavé pleti. Jo? Takže ona vidí, že policie obtěžuje 2 mladý muže, i když tam u toho není. Ano, jo? Ano. Ona ví, že už je to obtěžování. A měla teda v ruce telefon a vyfotila to a ti policisté jí prý vzali teda ten telefon z ruky a údajně 4 z těch policistů jí měli brutálně natlačit na zeď a měli jí sebrat teda u toho kabelku a ponižovat jí. A prý teda ignorovali, že milost paní, jo, tato dáma, že je teda europoslankyně a to se jí teda jako dotklo. A že má německý pás ještě, protože to je výsostnost asi nějaká. Asi, takže ona podala stížnost, protože podle ní teda ta zkušenost, kterou si zažila tak v době, kdy celý svět sleduje to nešťastný důsledky policejní brutality, tak je tím strašně traumatizována a tak dále. A samozřejmě tam došlo i k tomu, že předseda Evropského parlamentu David Sassoli vyzval belgickou premiérku Wilmsovou, aby přijala okamžitá a nezbytná opatření a tento bolestný případ vyřešila co nejdříve. No, jenomže policie belgická nejenom teda, že tohleto tvrzení týdletý poslankyně, mimochodem ze strany zelení, jo, Die Grünen, nejenom, že to popírá, ale oni tedy jakože zahájili to vyšetřování, ale oni odmítají, že by s ní zacházeli špatně a dokonce prohlásili, že se paní poslankyně chovala jak malý dítě. A samozřejmě, že ve finále to dopadlo tak, že oni podali na tuto europoslankyni trestní oznámení za pomluvu, protože to důkazní video z toho jejího mobilu prostě
ukazuje úplně jinou situaci, než takovou, jakou ona jí popsala. Jo, takže, takže tohleto to prostě, jak říkám, ale zelení, to, ty jsou součástí nejvíc tohohle z toho kulturního neomarxismu a tak, ty to protlačujou horem dolem. A díky vlastně tomu článku, který vyšel, tak já jsem se dostal k tomu usnesení toho Evropského parlamentu o protestech proti rasismu v návaznosti na smrt George Floyda. No a to, co jsem si tam přečet, tak já bych z toho, jestli dovolíš, pár věcí odcitoval, jo? Ano, protože ano, ano. Tak jako každý návrh usnesení, nebo každý usnesení, tak Evropský parlament, když se něco takového předkládá, tak on se vždycky odvolává, jo? A tady se odvolává na smlouvu Evropské unie, listinu základních svobod, nějaký směrnice, úmluvy o ochraně lidských práv, dokonce se tady odvolávají i na Ústavu Spojených států. A teďkon teda to jejich vyjádření. Jo? A to si poslechněte, protože to je velice, velice zajímavý. Tak bod A. Vzhledem k tomu, že George Floyd, 46-letý neozbrojený Afroameričan, byl dne 25. května 2020 v Minneapolisu ve státě Minnesota zatčen, protože údajně použil padělanou bankovku a byl zabit poté, co mu bílý policista 8 minut a 46 sekund klečel na krku. Vzhledem k tomu, že George Floyd opakoval, že nemůže dýchat. Už v tomhle tom prvním odstavci je rasismus jako hrom. Manipulace jako blázen, protože údajně použil padělanou bankovku. Jo, údajně. Ano. Další, a ten, vlastně to si předtím už řekl správně, že jo, jak mířil tý těhotný paní v minulosti na to břicho, že vyhrožovali, že jí zabije, že byl pod vlivem drog i při tom samým začení, měl v sobě amfetamíny a tak dále. O tom se tady nezmiňujou. Ani slovo. Jo? Za B. Vzhledem k tomu, že smrt George Floyda, další z příkladů použití nepřiměřené síly a zabíjení ze strany příslušníků policie, vyvolala masivní demonstrace a protesty proti rasismu a policejní brutalitě v celých Spojených státech a na celém světě, a že po masových protestech bylo původní obvinění policisty toho Dereka Chauvina z vraždy 3. stupně bez úmyslu zabít změněno na obvinění z trestních činů vraždy 2. stupně a zabití, za něž hrozí souhrný trest odnětí svobody v maximální délce 35 let, a vzhledem k tomu, že další 3 policisté, kteří se účastnili zatýkání George Floyda, byli propuštěni z práce a jsou obviněni z napomáhání. Proč oni tam neuvedou, že ti 3 další policisté byli, jak se to řekne, byli Asiati, když už tady mluví teda o, když už tady mluví teda o rasismu. Dobře, ale jdeme dál. Tady to totiž začíná být potom docela zajímavý v bodě H, vzhledem k tomu, že reportér CNN Omar Jiménez a jeho kolegové byli během informování o protestu v Minneapolisu zatčeni a později propuštěni poté, co bylo potvrzeno, že se jedná o pracovníky sdělovacích prostředků. Vzhledem k tomu, že velkému počtu novinářů bylo bráněno ve svobodném informování o demonstracích, přestože byli viditelně označeni jako novináři. Desítky z nich byly napadeny příslušníky policejních sil a někteří byli vážně zraněni. Ano, je pravda, že skutečně došlo k zatýkání těch novinářů, protože tam byly hlavně tenhle ten pro režimní, pro liberální mainstream, ale k tomu je nutný dodat, což tady opět není uvedený, že oni byli zatčeni v době, kdy byl vyhlášen zákaz vycházení. Oni byli zatčeni, protože se pohybovali na ulici v době zákazu vycházení. Proto je sebrali. Ale to už tady taky nenapíšou. Jo?
Další, vzhledem k tomu, že po smrti George Floyda a protestech ve Spojených státech vyšli z evropských městech a dalších městech po celém světě do ulic tisíce lidí na podporu amerických protestů a na protest proti rasismu spolu s hnutím Black Lives Matter, a vzhledem k tomu, že hnutí Black Lives Matter není nové. Takže oni tady vlastně přiznali, že ten Black Lives Matter, že to už je, že vlastně ano, že už je to tady dlouhou dobu a jak jsme zjistili, tak je to podporovaný teda, protože o tom psal i nějaký americký noviny, že financuje i George Soros. Vzhledem k tomu, to je bodka, že v některých členských státech EU tyto protesty posílily hnutí proti rasismu namířenému proti černošskému obyvatelstvu a osobám s jinou barvou pleti a vedli také k připomínání koloniální minulosti Evropy. Jo? Hmm. To je velice důležitý, protože a její úlohy při transatlantickém obchodování s otroky. Vzhledem k tomu, že tyto nespravedlnosti a zločiny proti lidskosti je třeba uznat na úrovni EU i na vnitrostátní úrovni a je třeba je řešit na úrovni institucí v rámci, i v rámci vzdělávání. A to je přesně o tom, o čem já jsem hovořil. To je přesně o té historii, o tom, překrucování, ale o tom zase, co se jenom hodí. Jo? A v podstatě my jsme tam, kde jsme byli. Jo? Proto se strhávaly ty sochy toho Kolumba a tak dále. A tady je důležitý i na úrovni institucí, i v rámci vzdělávání. Takže další prostě nesmysly do škol cpát dětem. Ano, a navíc, když se podíváte, všichni máte tu možnost a začnete se hrabat v těch na tom internetu v těch dokumentech, tak já jsem tam třeba našel, že v době nejvyššího rozkvětu otrokářství ve Spojených státech 95% otroků do Spojených států přivezli arabští muslimští obchodníci s lidmi. Přičemž se z Afriky, když byli uloveni, ti lidé byli opravdu loveni, tak když je naložili na ty lodi, tak na amerických březích vystoupil pouze jeden ze sedmi ulovených černochů. Šestých během té přepravy arabskými muslimskými otrokáři, lovci otroků, pro nelidskost zemřelo. To se taky nikde nepíše, protože se to nesmí psát. Ano. Ano, je to přesně tak a zase je to prostě minulost nalinkovaná podle toho, jak se to těmhle těm současným soudruhům prostě hodí. A já tady ještě přečtu bod 2TV, protože ten je taky zajímavý. Vzhledem k tomu, že agentura FRA uvedla, že černošské obyvatelstvo a osoby s jinou barvou pleti zažívají v EU profilování na základě rasového původu a diskriminační profilování. Vzhledem k tomu, že čtvrtina všech osob afrického původu dotazovaných agenturou FRA byla v 5 letech předcházejících průzkumu zastavena policií, a 41% z nich uvedlo, že se jednalo o profilování na základě rasového původu. Já si dokážu živě představit, třeba v takové Francii, kde jsou ty přímo pařížské předměstí, kde jsou samozřejmě, že jo, ty vlastně obydlený těma Afričanama a tak dále. No tak koho tam mají asi jinýho ty policajti kontrolovat, prosím pěkně? Hmm. Jo, to je všecko prostě tak zase zmanipulovaný, že a to je přesně ale to, co, čím oni úplně vnášejí tu nenávist mezi ty lidi do té společnosti. Úplně těma zbytečnejma, zmanipulovanejma, prostě to se dá nazvat jinak než kecama. Jo, a Já teda teďkon budu pokračovat v tom, co napsali, nebo
tohle to byly ty důvody, že jo, a teď co oni, jak oni to teda vidějí, jo. Takže bod číslo jedna. Ten Evropský parlament tedy prohlašuje, že Black Lives Matter na černošských životech záleží, důrazně odsuzuje hrůznou smrt George Floyda v USA a podobné případy zabíjení kdekoliv na světě, vyjadřují soustrast a tak dále a tak dále. Dále tady potom odsuzují teda veškeré formy rasismu, nenávistných projevů, násilí a tak dále a tak dále, ale žádá komisi, Evropskou radu a radu, aby zaujali pevné a rozhodné stanovisko vůči rasismu, násilí a nespravedlnosti v Evropě. Dále vyzývá vládu a orgány Spojených států, aby ve své zemi přijali rozhodná opatření k řešení strukturálního rasismu a nerovností, které se odrážejí v policejní brutalitě. A odsuzuje policejní zásahy proti pokojným americkým demonstrantům, prosím pěkně, proti pokojným americkým demonstrantům a novinářům a vyjadřuje hluboké politování nad hrozbou amerického prezidenta, že nasadí americkou armádu. Já nevím, jestli to rabování a vlastně to, co tam vůbec proběhlo a pak se to přelilo samozřejmě i sem, tady do Německa, tady jsme zažili nejenom Stuttgart, to ten byl až, ale hlavně Berlín a Berlín Neukölln, o tom se vůbec nepsalo ani nemluvilo, protože ten tam vlastně vyrabovali taky obchody a tak a potom se to dělo teda ty potyčky v tom Alexanderplatzu, pak vypalovali ty auta, takže tomuto tato paní poslankyně, o který jsem hovořil, nazývá pokojným americkým demonstrantům a vyjadřuje hluboký politování nad hrozbami toho strašně zlýho amerického prezidenta, který na svém tweetu každý den minimálně jednou dá větu law and order, jo, zákon a pořádek. Takže tady je prostě jasná protitrumpovská retorika i ze strany Evropské unie. Ale Zdenku, nejen to, jestli dovolíš. Ano, teď, když jsi to tady četl, tak já jsem si vzpomněl na přepis rozhlasového vysílání Deutsche Rundfunk z roku 1935, kdy jednotky SA, Walter Rehma, vybíjeli doslova o život, tam přišlo několik lidí jiného smýšlení, ale v tom rozhlasu, ve zprávě, aspoň teda jsem to četl, ten přepis, že tito lidé napadli pokojnou demonstraci příznivců AH. Takže nic nového pod sluncem. Ano. Takže tady to mi všechno připomíná nástup nacistického režimu Adolfa Hitlera a jeho poskoků k moci. Je to přesně přes kopírák. A toto si lidstvo neuvědomuje anebo nechce uvědomovat. A pokud si to uvědomuje, tak je tak, teď to s ním odpuste to slovo, předposraný, že není slyšet. Namísto, abychom řvali, že si tohle nemůžeme nechat líbit, ale nejenom my tady v Evropě, ale i Američani ve Spojených státech a všude jinde, v Německu, všude jinde, tak ještě příslušníci stejného národa vymýšlejí stále větší sankce a tresty na ty, kteří se tomu brání, aby je umlčeli. A to je na tom to nejhorší, že příslušníci té společnosti, která se má zničit, tomu sami napomáhají. Přesně podle foreskriptu nového světového řádu. Ano, je to tak. Já jsem dneska četl takovou zajímavou studii, v podstatě, že marxisti měli hodně často, nebo oni do dneška i neomarxisti, mají hodně často, nebo ve většině případů, tendence sklouzávat k fašismu. A ono se to v podstatě dneska krásně ukazuje, protože přece jenom
i v těch, řekněme, těch 20. 30. letech, tak tam se mezi sebou taky třískali socialisti. Protože nikdo nemůže říct, že řekněme NSDAP vedla pravicovou politiku. Jak, když to byl nacionální socialismus? Jak může být socialismus pravicový? Ještě mi to do dneška nikdo nevysvětlil. Jo, ale prostě ty, když se zaměřím přímo, řekněme na ty ideologický, na to ideologické smýšlení, tak je to v podstatě přesně tak, jak si to teďkon, Vladimíre, popsal ty. Úplně přesně. A tady z toho je vidět, a nejenom z tohohle toho, co se děje, ale co říkáš, Zdenku, na to, že nám vyhrožují z Evropské komise, nám, teda státům, které se brání tomu masivnímu přílivu, ten nelegální migrace, takže nám vyhrožují dokonce, že nám seberou všechny příspěvky nebo všechny, jak se tomu říká, ty dotace, ta korupční svinstvo, to je ty dotace a všechno to převážejí na peníze. Ale co říkáš na tu hrůzu, že si teď chce obrovský peníze půjčit Evropská komise a vyžaduje na státech, aby se za tento dluh zaručili, že ho budou splácet, aniž by rozhodovali o tom, kam ty peníze z toho dluhu a na co půjdou. No, co na tohle říkáš? Tak pokud máš na mysli těch 750 miliard, ano, ano. Tak já na to říkám jednu věc, to je obrovský podvod, já samozřejmě slýchám ty zastánce té skvělé Evropské unie, jak oni plkají ty nesmysly, že Evropská unie nám pomůže, že nám ty peníze půjčej, že ona nás zachrání. Já nevím, proč furt někdo hledá někoho, kdo ho zachrání, ale budiš. Ale oni si neuvědomujou, že ty peníze, že za prvý z nich neuvidějí vůbec nic, protože ty peníze jsou určený na různý tyhle ty green dealy a vůbec na, já to řeknu jednoduše, tyhle peníze jsou určený hlavně na dosažení cílů, kterým jsme se zavázali přijetím agendy pro udržitelný rozvoj, taky jsem o tom mluvil už minule. No, ano. To znamená, tam to půjde do energetiky, tam to půjde do Green Dealu, tam to půjde samozřejmě do migrace, tam to půjde samozřejmě do genderu, protože ten je taky jeden z těch bodů. Tam ty peníze se rozkutálejí hlavně do neziskovek, protože my jsme povinni ty cíle plnit, protože skvělej Sobotka v roce 2015 nás k tomu ze Zaorálkem upsali. Jo? Na tohle ať lidi nezapomenou. A z těch peněz lidi vůbec nic neuvidějí, ale budou to muset zaplatit. A nejenom oni, budou to muset zaplatit i jejich děti a možná i děti jejich dětí, protože tenhle ten podvod, to je přesně to, co požadoval Soros, když navrhoval tu, řekněme, nevratnou půjčku, kdy se vlastně splácí dluh, ale on se ten dluh fakticky nesplácí, oni se splatí každý rok jenom úroky a nemá to konce. Jo, a i část těch peněz je tohodle součástí. Takže, jestli někdo tady jásá a tleská nad tím, že se Merklová předevčírem domluvila s Macronem, že to teda je skvělý nápad a že to teda provedou a že to podpořej, tak potom potěš pán Bůh. Chci vidět, jak jim poděkujou těm lidem jejich děti. Ale ono se tady jedná o dvě ještě další věci. Máš naprostou pravdu, Zdenku. Za prvé, tenhle ten dluh, ty úroky půjdou do komerčních konzorcí bank, nadnárodních, do těch nejvyšších bank. To znamená, že ty banky budou nám půjčejí virtuální měnu, ano. Ale budou dostávat tvrdý peníze, protože ty peníze jsou podložený zdaní a to jsou podložený prací, ty se musí nějak vydělat. Jo, to je jedna věc.
A druhá věc, ať si všichni tyhle ty vítači a já nevím, tyhle ty sluníčkáři a havlérka a já nevím, tyhle ty lidi, ať si řeknou od roku 2004, kolik oni dostali z Evropské unie do své peněženky peněz. Ano. Ani halíř. Ano. Všechno to šlo na mnohdy nesmyslné akvaparky, tam, kde to chátrá, protože tam nechodějí lidi, na množství cyklostezek, ale kdyby se budovaly cyklostezky tam, kde se nedalo jezdit, ne, to se dělá na místech většinou, kde byly přírodní několik set let staré, krásné přírodní stezky a ty se vyasfaltovaly, vybetonovaly, vydláždily. Hmm. Ale nikdo z lidí z evropských dotací nedostal do své peněženky ani halíř a jeho osobní situace každého z nás od roku 2004, to znamená za 16 let, se neobrazila k lepšímu tím, že jsme dostávali dotace. Největší příjemce dotací je Agrofert u nás v republice. Hmm. A co dělá Agrofert? Podívejme se, jak se tady žlutí pole, jak tady zaprší a steče to, že to zanese vesnici. To je taky hospodářská politika Agrofertu, to je taky hospodářská politika Evropské unie a tam tečou peníze, dotace. A lidi s tím mají jenom starosti. Tohle bychom si měli uvědomit a já naprosto Zdenku vysvětlím jednu věc. Chápeš, proč ti lidé tvrdošíně tomu ANU pořád tak věří? Vždyť ať to vezmu z kterékoliv strany, tak ANO je protinárodní, protilidové a proevropské hnutí. Podívejme se na paní Jourovou, to je kůň Andreje Babiše. A na jeho poslance, ta, jak se jmenuje, Dlabajová, Charanzová, vždyť jsou na výplatní páse Aspen institutu. Jak na tohle to, Vladimír, je velmi jednoduchá odpověď, protože Andrej Babiš je velice silná osobnost. Protože ANO, co dělá tu stranu ANO? ANO, dělá jí Andrej Babiš. Vůdce. Tak, ano, můžeme použít i tohle to slovo. A proto samozřejmě nepřipadalo v úvahu žádný, když byly ty povolební vyjednávání o složení vlády, tak nepřipadalo v úvahu, že by Andrej Babiš nebyl premiérem. To prostě, protože ta strana by ztratila tvář, ta strana by ztratila ten svůj obraz. Jo? Prostě Andrej Babiš je silná osobnost a za touhle silnou osobností lidi prostě jdou. A tam my víme, my dva a i posluchači určitě, co nás poslouchají, tak, že většina lidí se o politiku nezajímá. A když se o ní zajímá, tak maximálně tak, že si vyposlechne předvolební sliby různých politiků a politických stran, ale neví o tom, řekněme, téměř vůbec nic. A nebo se, Zdenku, vyposlechne Českou televizi, zprávy České televize a všech ostatních komerčních televizí. Tak, a to je přesně ono. A to je přesně ono. A to je to, co jsou ty důvody, proč má Andrej Babiš tak vysokou popularitu. A samozřejmě k tomu ještě hodně nahrávají že jo, ty protesty proti němu od těch milionů chvilek, a za kterýma víme, že je Kalousek a Schwarzenberg a celý demoblok. A tohle to tomu ještě nahrává, protože oni z něho udělali krásného obětního beránka. Ano, ano. A on tím, že ten Babiš to charisma prostě má, to se mu nedá upřít, on ho má, tak ty lidi ho prostě ještě víc, teď to řeknu lidsky, žerou. Ano. A to je prostě ono. A jinak já teda ještě, jestli mi dovolíš, já jsem se musel dneska smát, protože jsem natrefil na článek, kde stálo, že Mynář teda se rozhodl, že vstoupí do politiky.
Ano, já jsem to taky četl, ale on totiž vidí, že pomaličku, ale jistě ztrácí jméno, ztrácí renomé a taky si myslím, že dochází trošičku peněz, že se mu nedostává, protože to, co měl dosáhnout, za co byl od Sereše a dalších CIA a dalších placenej, a bohatě placenej, tak najednou on to nedosáhl. A tak teď musí začít pracovat na novém svém image, to znamená image politika. Já tvrdím jednu věc, ať si mi lidi nadávají, ale já jsem přesvědčený o tom, že do politiky by měl vstupovat ve všech stranách, které jsou ve sněmovně a byly od začátku 90. let, tak by měl vstupovat člověk v určitém zralém věku, kdy má jasně stanovené priority životní, kdy má jasně vybudovaný svůj, v podstatě svoje zázemí a ne, aby tam chodili mladí, sotva 20letí, ani ještě ne lidé, kteří mají úplně něco jiného v hlavě, než aby politiku a jdou tam jenom kvůli vidině bezpracného příjmu v podstatě. A to se potom obráží na straně zelených nebo dříve a dneska na Pirátech, že ty lidi, co vymyslejí Piráti, tak to je jedna větší královina než druhá. Já si nemůžu pomoct. Ale ty jsou řízení, jo. Ano, a když se podívejme i na třeba takovýho Dominika Ferryho, no, že jo? Právě. Ten je snad od 18. No, ano, od 18. V politice. To je ten byl proto přímo vychovaný. Jo, takže to nemusíme chodit právě daleko. Ale mě to nepřekvapuje. Máš pravdu, že Mynář ztrácí hodně a vůbec celý Milion chvilek právě z toho důvodu, že oni ničeho nedosáhli. Ne. Oni měli, já nevím kolik, 250-300 tisíc lidí na Letný a nedosáhli vůbec ničeho. A ještě jednu obrovskou chybu udělali. Oni ani nebyli schopní předníst nějaký smysluplný návrhy k těm požadavkům, které oni vznášeli. To byl od začátku čistý jenom populismus. Ano, nic jiného. Jenom populismus. Oni neřekli, Zdenku, jedinou vizionářskou nebo vizi, jediný návrh, jak by to řešili. Oni jenom bořili. Nikdy nic nechtěli stavět. Ano, a lidem to přestalo jít, řekněme, začalo jít proti srsti už. A věřejí mu jenom tvrdý a totálně vymitý mozky. Ano, je to přesně tak. Tak Zendo, máme 8 hodin, dáme si přestávku. Já tam pustím po přestávce Tomáše Ortela, jeho písničky, protože to jsou písničky právě vlastenecké. Je to nejvlastenečnější zpěvák a kapela u nás. A potom, vážení přátelé, můžete psát SMSky s dotazy, připomínkami a ošet na 9 i volat na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. Zdenku, my si dáme teď 4 hodinky. Oraz, vy, vážení přátelé, si poslechněte Tomáše Ortela a ve 7:45 se budu opět těšit na slyšenou. Já se budu těšit na dotazy. Křesťanů, mešita stojí, ať mi někdo z vás na to odpoví. Proč kostel nestaví v arabských zemích a proč země má, všude je prospích. Je to prokletí, cítím se v zajetí, mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až burce budou stát a modlitbu svou zvát. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku cni. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. Cítím se podveden,
když ti, co vedou zem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach bije na poplach, řeknu jen pár věd, nechci multikulti svět. Kde nenávist je zlost a vražda poslušnost, kde u kamenu jou, klidně ženu tvou, tam kde trhavinou, pravdu určujou, tam roste černej květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu, tímto černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. Točí jak reklamní spot. Ten pocit, že ses ocit ve třetím kole v profiringu a v očích máš pot. Chceš se znova zvednout, zaujmout postoj, další rána našla si cíl. A ty k zemi padáš a ten volskej postroj sundáváš z posledních sil. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás víc. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom nemyslící stádo ovcí, to je sem diktátorů. Vynadličtí demoklovci, bando usurpátorů. Lid nazývat chátrou, popřít pravdu svatou, to je váš agilní boj. Na oko se jen hádat, pak si ruce podávat a hledat penězozdroj. Chce se denně zvracet z vaší práce, samej zloděj, lenochalu. Dávají se do křížku, ti, co rudou mají knížku, z vaší tlamy je cítit pak šup. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom mít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demoklovci, bando usurpátorů. Zakážou ti názor, krásla dají ti za vzor, všechny zavřou, co naznačí vzdor. Tak tohle jednou už tu bylo, všichni víme, kam to zbylo, začnu hledat slazářskej kroj. A tak křičím do tmy, prosím pane rodný, půta škrtí a půzujete. S nálepkou eurobrance, otevřou se prej šance na lepší a slunečný svět. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás zlý. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom mít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demoklovci, bando usurpátorů. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesnít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demoklovci, bando usurpátorů. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesnít, jenom hnít. Nemyslící
další a můj strach ztrácí sílu a já dál do uší budu vštěpovat ty víru. Rovně stůj, naslouchej, nenech mluvit háře, pravdu svou v srdci měj, plivni jim do tváře. Rovně stůj, naslouchej, nenech mluvit háře, pravdu svou v srdci měj, plivni jim do tváře. Zvláštní dar byl nám dán, že následujeme vůdce. Každý z vás je pak sám svýho štěstí strůjce. Zvláštní dar byl nám dán, že následujeme vůdce. Přestávce, to zpíval Tomáš Ortel a já volám Zdenka Chytru. Zdenku, slyšíme se? Ano, Vladimíre, zdravím, slyšíme se sem napřímo. Takže ještě jednou, dobrý večer ti přeju. Než dáme prostor vašim, vážení přátelé, vašim dotazům a telefonátům, telefon mám zapnutý, tak mám ještě jednu otázku na Zdenka. Já jsem se dočetl, že se dohodla Angela Merklová s Ursulou von der Leyen, ano, že za dobu předsednictví Evropské unie Německem se přijmou mnohem tvrdší opatření proti všem, kdo šíří fejky, hoaxy a, já řeknu to česky, kdo prosazuje pravdu. Ano, ano. Oni tohleto skutečně chtějí prosadit a ono jim nestačí, že tady prosadili, když byl Heiko Maas ministr vnitra, tuším, tak, že tady prosadili ten šílený zákon, který se jmenuje Netzwerk Durchsetzungsgesetz, kterým teda donutili ty, co provozovatele sociálních sítí k tomu, aby cenzurovali pod pokutou 50 milionů eur, nebo tak nějak, prostě šílená suma. Takže tohle jim nestačí, oni chtějí jít ještě dál. Mimochodem, dobře, že o tom mluvíš, protože já jsem si vzpomněl ještě na jednu zajímavou zprávu. Ta se týká Spojených států amerických. Tam už jede cenzura v plném proudu. YouTube smazal teďkon
na tuším 35 tisíc kanálů. Ne videí, ale kanálů. Takže samozřejmě všechno s konzervativní tématikou a účelem je právě oslabit předvolební kampaň Donalda Trumpa, protože sociální sítě byly jeho velkou vlastně takovou jako zbraní předvolební kampaní. Jo, takže my se za předsednictví Německa Evropské unie dočkáme ještě mnohých překvapení, a to nejenom tedy jak v otázce migrace, ale i právě v otázce, řekněme, té cenzury. A pokud projdou takovýhle návrhy, o kterým já jsem tady mluvil, které já jsem tady četl, a kde ten úplně nejzásadnější a nejhlavnější požadavek, já jsem se k tomu pak už nedostal, nebudu to číst, jenom to řeknu svýma slovama, je, aby policie v podstatě přestala používat, řekněme, rasový a barvu pleti a tohleto při stíhání v podstatě pachatelů trestní činnosti, tak my se můžeme taky docela brzo dostat do situace, kdy budeme nuceni přijmout zákony takový, jaký byly přijatý třeba tady v Berlíně. A to je prostě, řekněme, už přímá obrovská bezpečnostní hrozba. A já se toho reálně obávám, protože oni jsou opravdu schopní čehokoliv. Je to tak, právě budeme sledovat, co bude vyvádět Angela Merkelová, protože co si budeme povídat, Ursula von der Leyen, Donald Trump ji nazval velice hloupou babou. Ano. A o Merkelové se taky nevyjádřil zrovna lichotivě. Tak ano. Co tyto dvě osoby, protože snad se ani nejdou. No tak Ursula von der Leyen to aspoň vypadá jako ženská, ale Merkelová. Poslední otázka, neviděl jsi teďka v poslední době nějaké živé vystoupení Angely Merkelové, jestli se ještě tak klepe, nebo už jí z toho dostali? Ne, neklepe se. Právě včera vystupovala na těch interpelacích v Bundestagu a neklepe se. A dokonce bylo zajímavé, jeden novinář jí trošku zaskočil, protože se jí ptal na to, proč jí nikdo nikdy neviděl s rouškou, tak ona se samozřejmě vykrucovala, že ona chodí do obchodu na nákupy s rouškou, ale že nebude nikomu veřejně říkat, kam chodí do obchodu nakupovat a tak dále. Jo? A dneska už se objevila fotka, kde má opravdu tu roušku jako na sobě. Jo? No prostě šílený divadlo. Jo? Takže to je jenom taková vtipná ještě poznámka k tomuhle tomu. No. Tak já se tady dostávám k našim posluchačům. Tak se podíváme na první SMSku. Dobrý večer, pánové. Těmto lidem, kteří mají pocit, že Evropa je rasistická a nepřátelská, bych doporučila, aby se vrátili do své původní domoviny. Děkuji za výborný pořad. Lenka od Uherského Hradiště. Zdenku, zeptám se na základě tohoto dopisu, této otázky, nebo spíš ano. Připomínky paní Lenky, tak jestli pak se tam někde píše o tom, že by se někteří ti migranti kvůli obavám z koronaviru chtěli vrátit domů. Já jsem to tady nikdy nezaznamenal. Ne, vůbec ne. Naopak migranty s koronavirem, ona to sdílela Monika Piloni, tak ty sem čerstvě dovážejí. Takže vůbec ne. A včera jsem zaslechl tak jednu zprávu, že tady se bouřejí dost migranti právě v těch azylových centrech, protože když se tam vyskytne případ vlastně výskytu toho koronaviru, tak oni tam musí zůstat v karanténě, no a oni samozřejmě nechtějí. Nechtějí, takže se tam bouří a dělají v podstatě nepořádek. No. Tak a máme tady telefonát, dobrý večer, můžeme hovořit. Večer, vážený pane Kapale, Pepa ze severu.
Ahoj Zdeněčku. Ahoj. Hezká, hezký pořád. Trump, já teda takhle. Já bych chtěl opravdu podpořit teďko, nebo takhle. Poslední dobou se mi opravdu Trump líbí, protože těch možností moc nemá. A Merkelovou označil jako, že je pitomá. Pak světový řád nějaký banky v USA, Rockefellera, jakoby, nevím, jestli získal, ale prostě dělá tam nějaký ty, bojuje prostě. A co se mi teď hodně líbilo, tak že si vzal otázku, že bude řešit bílou genocidu VR farmářů. Jo. Takže říkám, ty kroky teď ty v poslední době se mi začíná hodně líbit a ještě co říká Denda na, nebo i pan Kapal na 30, do roku 2036, že bude Putin u moci. Děkujeme, jo, to je ta změna v ústavě, ano. Ano, nashledanou. Naschle. Ahoj, Denda, naschle. Tak, Zdenku, prosím. Tak, můžu, jo? Ano. Dobře. Tak, já jsem za prvý hrozně rád, že Rusové ukázali, že ústava, změna v ústavě se provádí v podstatě volbou nebo hlasováním lidí. A to, že teda Putin zůstane nebo bude moct, pokud vyhraje volby, zůstat prezidentem takhle dlouhou dobu, tak je samozřejmě v pořádku. Mě tam zaujala v té změně ústavy ještě jedna věc, a to, že oni si ústavně dali vlastně svazek manželství jako svazek muže a ženy. Ženy. Už to bylo ústavně. Takže oni tímhletím vyřešili tenhleten neomarxisticko-fašistický prostě progresivní postup, jako vidíme na západě. Takže jako ano, mě to udělalo radost, a co mi udělalo ještě větší radost, Vladimíre, tak dneska ČT24 na Twitteru. Po sečtení hlasů z 30% okrsků podpořilo změny v ruské ústavě, 74% voličů, uvedl TAS. Změny, které umožní Putinovi setrvat u moci do roku 2036, a potom přišel hned další, nebo následně na to přišel tweet. Mluvčí Kremlu označil výsledek referenda za triumf podpory Putina. Evropská komise ale chce, aby Moskva prošetřila podezření na neregulérnosti. Prostě to je něco tak absurdního, kdy Evropská unie uvalila na Rusko sankce, finanční sankce, a teď po nich chtějí, aby si prošetřovali svoje vlastní postupy svých vnitřních záležitostí. To je prostě k smíchu. Víš, ono mi to připadá jako štěkání psa na měsíc. Je to tak. A druhá věc, ale to se taky se smá zase já. Mm-hmm. Konečný výsledek toho plebiscitu byl 77,79% těch, kteří přišli k těm volbám, no, k tomu referendu, tak bylo pro tu ústavu, kdy dostal na 16 let v podstatě možnost vládnout, což je velice dobře. A okamžitě se objevily komentáře těch našich pravdoláskarských idiotů. Tak co je to teda za demokracii v Rusku, když jich bylo u voleb jenom asi 60 nebo 70 milionů lidí a nebyli tam všichni. A já jsem si tak vzpomněl, když ho tam psal nějaký ten idiot, proč tohle to nepsal, když byl zvolen po panu zesnulém muslimovi Kuberovi, byl zvolen ten člověk do senátu, a v druhém kole ho volilo 9,24% lidí. A to se o tom, že tam není demokracie, nepsalo, ale tady o Rusku se to psalo. Takže tady vidíme ten dvojí
metr a normální lidé, myslící lidé se tomu musí jenom smát. Ano, ale vždyť se stačí podívat i na naše, jakýkoliv naše volby. Vždyť tady taky chodí k volbám v podstatě strašně málo lidí. No, ano. Jo? A o tom prostě hold demokracie je, prostě volit, se ne, volit není povinný, no a to, že se na to většina vykašle, no tak prostě bohužel, ale já na tom nevidím nic nedemokratického, takže správně si tyhle ty komentátory nazval tím správným jménem. Navíc ještě ti lidé, kteří k těm volbám nechodí, tak si vůbec neuvědomují, že právě dávají šanci, aby se do těch funkcí dostali takoví lidé, kteří nám jenom škodí. Ano. Jo, to je bez diskuze. Tak ano. Teď tady máme dotaz, já ho přečtu. Mm-hmm. Dobrý večer. Co říkáte, že ve Francii padla vláda? Macron oslabuje? Děkuji, Jitka z východních Čech. Tak já nevím, jestli Macron zrovna oslabuje. Já se přiznám, já jsem ty zprávy o Francii nečetl, takže o tom ani nemám nějak moc jako informace, proč ta vláda padla a tak dále. Vysvětlím velice krátce, protože máme už další telefonát. Ano. Premiérova strana v komunálních volbách naprosto propadla a on podal demisi. A protože ve Francii platí ta zásada, která by měla platit i u nás, že když podá demisi premiér, padá vláda. Takže on podal ten premiér, já si nepamatuju jeho jméno, protože je taky neviditelný při prezidentském systému ve Francii, tak ta vláda padla. Nicméně já se nedomnívám, že by Macron oslaboval právě pro demisi vlády, ale on oslabuje proto, že ve Francii se děje to, co se děje v celé západní Evropě a díky tomu koronaviru Francouzi rapidně chudnou. Ano. A to je přesně to, před 5 lety jsem Zdendo o tom měl pořad, o novém světovém řádu a o jeho vizích, kde jsem před 5 lety, možná to je už 5,5-6 let, říkal, že ten ovládnutí toho, té Evropy konkrétně, tak bude předcházet rapidní chudnutí obyvatelstva. A díky koronaviru, ten, pokud nebyl záměrně rozšířený, tak se jim hodil, jak já nevím co, tak se tohleto, přesně tohleto děje. Takže uvidím, jak to v té Francii bude. A teď ten telefonát. Dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapole a pane Chytro, posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Dobrý den, chci se zmínit jenom, jak jste povídali o tom, proč vlastně se nezmiňuje ten podíl Afričanů na přímým, na to odprodej od roku. Já jsem ještě zašel do lexikonu od Jana Dudáše, to je slovenský lexikon, a on tam podává zajímavou informaci, že vlastně od 14. století a dál se na tomto podíleli hlavně Židé v Maďarsku, na Slovensku i tady v Čechách a oni odprodávali Slovany jako otroky na západ. Jo. Tak to je docela taková jako informace zajímavá. A pak jsem ještě zachytil informaci, myslím, že o tom mluvil Vladimír Pěkin, že říkal, že banderovci, ne banderovci, ale banderovci, že myslím od 17. století to byli kozáci, kteří se chtěli trhnout od cara a chtěli se přimknout k tureckému sultánovi. Ten je jakoby jim ustanovil nějaký území a řekl jim tam, aby obchodoval, aby se živili tím obchodem od roku zase od Slovanů, jo? Jako myslím Rusové a tak dále. Jo? Tak jenom taková informace. Jo, ale jenom, já vám jenom dodám, že ty banderovce, o kterých jste hovořil, tak to bylo něco jiného, než vojáci, kteří se tady snažili probít na západ, to byli ano, vojáci ano. Bandery, Stepana Bandery. Ano, ale běžně jsem říkal taky banderovci.
Jo, právě proto on se o tom zmiňoval, ano. Že to nebyli banderovci a benderovci a že myslím tuším v 17. století, že to ano, takhle probíhalo. A jinak, co se týče toho otroctví, tak samotný název Slovan vznikl z latiny sláves otrok, protože Slovani byli známí tím za prvé, že byli chytáni a prodáváni do otroctví a za druhé, že se tím taky dobře živili. Ano, a nejenom, že prodávali ty Židé, prodávali ty otroky, ale samozřejmě, že obchodovali s těma Afričanama. Ano, jo, ano, to, ano, byli, to, byl ten, to je ten prvek, ne, abyste jako neříkali, že přímo muslimové, ale oni se tam vecpali do toho a získávali samozřejmě na tom podíl. No. Ale no, muslima arabové byli ne, já jsem se dočetl, když jsem si studoval materiály vzniku otroctví a dovozu otroctví především do jižních států, Spojených států na těch otroků, takže zpočátku to dělali kapeři a Angličani a vůbec všechny možné národy, ale brzy to svou agresitou ovládli muslimští obchodníci s lidmi a potom dodávali poměr dodaných otroků z Afriky do Spojených států v době vrcholného otrokářství, tak byl 95% právě z těch arabských obchodníků s lidmi. Tak jo, děkuji moc krát za odpověď. Naschledanou. Zdeno, máš k tomu něco? Co? Zdenku, chceš se k tomu něco vyjádřit? Ne, ne, já myslím, že jste to pěkně rozebrali. Jestli by si mi dovolil, tak ještě jednu takovou zajímavou věc jsem narazil, na zajímavou zprávu. Ano. A to na tu, že snad včera psali to rakouský média, že včera nějaký muž ozbrojený šel, nebo vlastně se zbraní v ruce se dostal na pozemek Trudeau, ministerského předsedy, jo, premiéra kanadského. Kanadského, ano, Pierre Trudeau. Ano, a poškodil mu tam teda auta a policie ho zjistila, ale prej není znám motiv. Tak jsem zvědavý, co z toho bude. No a já jsem zase viděl video, a teď nevím, jestli to bylo z Minneapolis nebo Seattle, kde je vidět, jak taková žena středního věku stojí před barákem s takovým nějakým velkým, jsou tam schody k těm dveřím s revolverem a vedle ní stojí muž s automatickou, poloautomatickou útočnou puškou a dostal jsem se, že dočetl jsem se tam, že, nebo tam říkali ty komentátoři, že to byli lidé, kteří bránili před tou rabující lůzou starostku toho města. Takže to pravděpodobně bylo Minneapolis. On to sdílel i prezident Trump a on tohleto video potom zase stáhnul a média z toho zase udělala úplně neskutečný šikanozní článek a reportáže. Jo. Takže o tomhle tom případě vím. To video lítá hodně po sociálních sítích. Ano, já jsem to viděl. Tak teď tady mám další SMS-ku. To je dlouhá. Dobrý den, zdravím pana Kapala a zejména skvělého pana Chytru. Zajímalo by mě, jak pan Chytra hlasoval v referendu o vstupu České republiky do EU v roce 2003. Případně, jak by tehdy hlasoval, pokud ještě neměl 18 let. Já jsem tehdy ve 23 letech, stejně jako pan Kapal, hlasoval proti vstupu do vstupu České republiky do EU. Jde mi o to, jestli byl pan Chytra jednoznačným odpůrcem EU již tehdy, anebo zda k tomu postoji dospěl až časem v průběhu historického vývoje a na základě osobního poznání a vlastních nabitých zkušeností. Děkuji za odpověď, Jirka z Ostravy Poruby. Já velice rád odpovím na tuto otázku. Já jsem pro vstup do Evropské unie nehlasoval. Já jsem vůbec se toho hlasování nezúčastnil. A protože mě jako, tuším, 22-letýho politika v té době nějak moc jako takhle nezajímala. Ale já jsem začal Evropskou unii vnímat, a to velice, až s podpisem, nebo s otázkou podpisu Lisabonské smlouvy.
protože já jsem začal sledovat kolem vlastně dění kolem toho a já si pamatuju, že hodně proti tomu vystupoval prezident Václav Klaus i veřejně. Vím, že ho na veřejných mítincích hodně napadali a vím, že to dělal i s tou i s paní Bobošíkovou, že hodně jezdili a oni vykládali vlastně to, co ta Lisabonská smlouva sebou přináší. A v té době já jsem vlastně byl ujištěný, že Evropská unie je zle, že to je špatně a že to zase prostě je o ničem jiným než o diktátu zvenčí. No já jsem věděl, že to je špatné hned od začátku a to jsem zdaleka neměl ty informace, protože když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Pan premiér Špidla tehdy vyřvával, že to bude ráj na zemi. Pan Troška tam točil ten film Slunce, seno, erotika, kde mimochodem mě se ty firmy líbějí, ať mi kdo nadává, protože ti sluníčkáři na to nemůžou ani, to nemůžou ani cítit, protože to je o normálních, obyčejných lidech. Já ty filmy miluju. Já taky, ano. A občas je pouštíme. A takže já jsem těm lidem, kteří chtěli hlasovat pro, tak jsem jim říkal, prosím vás, to chcete, aby nám zase poroučili Němci jako po 38. To chcete, aby jsme nebyli pány ve vlastní zemi? Jestli tohle chcete a jestli se budete muset kvůli zaměstnání učit německy, protože nás tady sežerou německé firmy, tak hlasujte pro. Ale já tohle to nechci. Proto jsem říkal těm lidem, že jsem pořádal takové meetingy, schůzky a nevím, kolik lidí se mi podařilo přesvědčit, že Evropská unie nebude a není dobré řešení, ale jak víme, hlasování dopadlo, jak dopadlo a pokud by nedopadlo, tak by se zmanipulovalo, protože pan premiér tehdejší Špidla, já mu říkal IT, tak ten už tehdy prohlásil ještě před tím hlasováním, před tím referendem, že se nedokáže představit, že by český národ hlasoval proti vstupu do Evropské unie, protože už jsou podepsané veškeré přístupové smlouvy, stanoveny podmínky a už to stálo Československo, nebo Českou republiku tehdy tolik peněz, že si ani nedovede představit, že by jsme tam nevstoupili. Jo, takže jsem si říkal už v té době, samozřejmě, že to bude zmanipulované a do té Evropské unie vstoupit musíme. A to mě přesvědčilo Zdenku to, když hodně později, hlasovali v pobaltských zemích, tak mám dojem, že to bylo v Litvě 2 hodiny před ukončením toho referenda podle našich médií, která to sledovala, tak tam převažoval výsledek ne. A za ty 2 hodiny ten výsledek se o nějaké to procento překlopil do ano. Takže přesně to též, co v posledních parlamentních volbách před výpadkem internetu, kde jsme sledovali, jak naskakují jednotlivé okrsky, ano. Když hodinu a půl před koncem se tam nemohla dostat tam STAN, KDU a hlavně TOP 09. To, ano, hlavně ta, ano. A za půl druhé hodiny tam najednou byla. Těsně. Ano, ale byla. Já si na to pamatuju. Takže takhle zřejmě se to dělalo i v těch pobaltských zemích a takhle by se to udělalo i u nás, kdyby ty občané hlasovali proti. Ale to jsme odbočili. Tak jdu na další dotaz. Tak Jirkovi Sostrovi jsme teda podobně odpověděli. Tak jdu na další dotaz. A ještě, tak tady jsou dva od jednoho. Tak, dobrý večer vám oběma. Po hodně dlouhé době poslouchám přímák. Pan Chytra bezkonkurenční s velkým rozhledem. Dotaz. Jak vypadá aktuálně problém Sudet z druhé strany? To je z Německa.
Hezký večer, Jana z Pardubic, a ještě jeden můj postřeh. Dokud lidi nenarazí do zdi, po Česku nedostanou počuni, tak ten zadek z gauče prostě nezvednou. Bohužel, píše Jana z Pardubic. Tak problém sude z druhé strany, jestli pak tam se ozývají některé ty výkřiky Bernta Posselta, který si tady z nás udělal druhý domov. Ne, ne, ne. A já jsem teda na nic zásadního jako takhle nenarazil a tohle a ani jako z politických stran, ať už CDU, CSU, protože ty jsou ty hodně jedou po prolomení dekretu, hlavně teda co se týče Bavorska, ani od AFD, kde taky víme, že tam byly nějaký takový hlasy, hele, nic zatím. Zeptám se tě v této souvislosti ještě na jednu věc. Nemáš tam nějaké povědomí o tom, že se ti sudeští Němci hodlají obracet na Mezinárodní soud pro lidská práva s žádostí o navrácení ukradených majetků na základě Benešových dekretů a ne. Odsunu? Ne. Já jsem to nemám. Zaznamenal. Nezaznamenal. Mm-hmm. Já tady znám pár lidí z rodu, kterým byly zabaveny majetky na základě Benešových dekretů a někteří z nich dokonce ze české strany dostali jako ne nabídku, ale bylo jim sděleno, že jim můžou navrátit tyto majetky, ale oni nechtěli. Oni nechtěli, protože hlavně z toho důvodu, že oni si uvědomují vlastně tu historickou souvislost a vlastně oni to považují jako oni to nepovažují jako za křivdu. Oni prostě to považují tak, že to tak prostě bylo a nechtějí se v tom vůbec pitvat jako dál. Jo. Většinou tyhle ty rody, které měly u nás ty majetky, tak oni měli majetky ještě i jinde, v Německu, všude. Takže oni většinou peněz mají, jak se říká, jak šlupek. Jo? Ale je to zase jenom o charakteru. Ano. Tak jo. Jdeme dál. Tady píše ještě jednou Pepa ze severu, že díky Stropnickému může na našem území zatýkat německá policie. Otázka, co když nám zavřou premiéra? Ptá se Pepa ze severu ještě jednou. To se nestane, to ujednání, který je mezi českou stranou a německou stranou, se týká hlavně, řekněme, pronásledování nebo těch kriminálních živlů na cizím území, když prostě třeba pronásledují někoho, který přijede z Německa do Čech, tak můžou a výpomoc například při demonstracích. To znamená, že oni můžou, ale pozor, tady je důležitá zpráva, i bez předchozího oznámení nebo domluvy provádět tyhle ty akce na českém území. Takže já bych to ještě doplnil, jestli můžu Zdenku. Ono to dřív platilo na pro příhraniční oblasti. Ano. Právě za Stropnického se to protáhlo na celé území České republiky, ale oni smějí zatýkat jenom lidi, kteří páchali trestnou činnost na území Německa a pronásledují ho třeba sem. Zásadně nesmí zatýkat, a to vím od, a budu se o tom bavit ještě v pondělí s bezpečnostním expertem, já mám takový dojem, že oni nesmějí tady fungovat bez přítomnosti české policie státní, protože v naší ústavě máme jasně stanoveno, koho smíme a koho nemusíme poslouchat a o tom, ano. Že bychom museli se legitimovat třeba nebo nechat zadržet německou nebo cizí policii, tady tam není ani slovo, takže takhle si to myslím, ale Pepovi ze severu a dalším v pondělí od 19 hodin tady budu si povídat s bezpečnostním expertem Janem Skalickým, tak se ho na tento fakt budu taky ptát, ale už mám dojem, že před časem jsme o tom hovořili. Tak. A jinak s těm sudetským Němcům.
On totiž Bernd Posl z toho má dobrý kšeft, on nic jiného nedělá, jo? On je profesionální sudeťák. No jasně. A pokud by nevyvíjel činnost, tak by ten spolek sudeckých Němců, který mimochodem založili většinou nacisti, a to i SS, tak, a platěj ho, tak on kdyby tu činnost nevyvíjel, no tak by ho taky mohli zrušit a on by nemohl takhle blahodárně tloustnout. to máš pravdu. Tak jdeme na další otázku. Jo, tak to je zase tak tady, jen co to. Dobrý večer, ještě chci doplnit další sponzory hnutí BLM, kromě Sorosovy OSF, teda Open Society Fund, Foundation, také nadace Sorosova třetího dítěte, Jonatana Sereše, Pepsi Cola, Google, YouTube, Rockefellerova nadace a jeho dva fondy, Bill Gates, JP Morgan, Levi Strauss, nadace Silicon Valley, to znamená Silicon Valley je sídlo CIA, nadace Carnegie Corporation, Environmental a tak dále. Já teď mu telefon, pak se k tomu vrátíme. Ano. Tak. Stište si, prosím, rádio a můžete hovořit. Už jsem to udělal, pane Kapal. Dobrý večer, jsem na Pesce. Zdravím vás, pane Chytro, taky. Perfektní pořad, jak říká Pepa ze severu. A mám dva takový rychlí. Myslíte si, že kdyby padly Benešovy dekrety, že by se ty Němci nepídili po svých majetcích jako v pohraničí? To je jedna věc a rychlá. A druhá, viděl jsem záběr z Německa, z Berlína, kdy tam napadli vlastně ty přistěhovalci hlídku policie a normálně na férovku za bílýho dne tam zmlátili. A já jsem s váma mluvil, když tam je pana Konvičku, a říkal jsem to, je to kolik, 3 neděle, měsíc zpátky, že ty policajti budou dávat hromadně výpovědi, protože to je ostuda, ty už jsou tam pro ostudu. A když vlastně to vzdají, a je to vidět i v Čechách, pane Kapaldi, jezdím po českém kraji, nevidím policejní auto, jsou pryč, prostě vůbec nikde. Takže ta anarchie se blíží a je to tak. Ano, blíží k nám, ano. A pak bude jediná možnost zase diktát pevní ruky a všichni budeme koukat a padne nám brada. Je třeba, aby ti lidi už se zmátořili a opravdu zvedli hlas, protože jinak budou zase chodit s hlavou skloněnou a ptát se, jak se to mohlo stát. Já bych vám jenom chtěl, já jsem viděl video, kde mluvil jakýsi imám, který je někde v západním, myslím, že v severských zemích, teď nevím, jestli v Norsku nebo ve Švédsku. A ten říkal, že tento zmatek v evropských městech, ale i ve Spojených státech, je jenom proto, že tam nevládnou muslimové a jejich právo šaría. On říkal, že za jejich vlády a jejich práva šaría by se toto v těch městech nedělo. A víte, že já mu věřím? No, oni by je totiž pobili. Luděk Fribord, to je spisovatel, který žije v Německu a je to, říkal, že ve 40 letech chodil do Německa a dalších 30 let žije v Německu, vydal knížku Pod nadvládou půl měsíce. A tam je tohle přesně popsáno. Ano. Převzetí moci islámem a vlastně zavedení řádu. Jo? Ano. Tam to se tomu opravdu hodně věnuje v té knize. No protože takže, vemte si, že třeba v Saúdské Arábii nejsou protesty, vůbec nejsou demonstrace v tvrdých islámských zemích, protože tam ty demonstrující se zpronevěří Alláhovi a tam je jedno, za to jediný smrt a to je useknutí hlavy. Takže asi tak. Zdenku, máš k tomu něco? Já bych k tomu možná jenom dodal, že v podstatě teďkon byly i velký protest, několika denní, ne protesty, ale velký potyčky ve Vídni mezi Turkama, Kurdama a přimíchali se do toho i Antifa. A já jsem dneska sledoval video rakouského kancléře Kurze, který
jasně řekl, že jako po tomhle tom tvrdě půjde, že nařídil, aby to prostě bylo nekompromisní. A hlavně on tam řekl jednu důležitou věc. On tam řekl, že, ne, že teda si pozvali na kobereček toho velvyslance tureckýho, že, a že mu, že jasně za rakouskou stranu, jako mu bylo sděleno, že ať laskavě si Erdogan netahá v podstatě svoji politiku za prvý teda do Rakouska a za druhý ale, ať přestane ovlivňovat ty lidi, kteří jsou v Rakousku. Což je v podstatě potvrzení toho, co my říkáme celou dobu a za co my jsme označováni vlastně za ty strašný rasisty, nacisty a xenofoby. A toto, že, a i to říkala v roce 2015, já to furt opakuju, policejní odbory německý, že oni sem přitáhnou náboženskou a etnickou válku. No, ano. A tady to prostě je naprosto evidentně jasný, protože i když je to druhá generace, třetí generace, oni když žijí v těch svých lokalitách, tak oni furt jedou tu svoji, oni jsou furt napojení jak pupeční šňůrou na tu svoji zemi původu. Většina z nich ano. A to je ovlivňuje. A oni se potom podle toho chovají v té, řekněme, jakože domovský zemi, ale mentálně jako hostitelský. A toto proto já prostě jasně říkám, multikulturalismus fungovat nemůže. Nemůže, nikdy nefungoval a nikdy fungovat nebude. Konec konců, Spojené státy americké jsou toho taky krásným důkazem. Jo? Protože tam si taky, že jo, ty černoši, ty afroameričani vytvořili ty svoje geta, ty svoje předměstí a tak dále. A je prostě pravda, je to nepopiratelný fakt, že je tam výskyt kriminality vysoký, že se mydlej teda hlavně mezi sebou a tak dále a tak dále. A to nejsou, ale to není otázka jako barvy pleti, rasy. Vůbec ne. To je otázka, to je otázka toho sociálního začlenění prostě těch lidí, té mentality a vůbec toho jejich původu a tak dále a tak dále. Jo, protože je úplně jedno, jestli je člověk modrej, bílej, zelený nebo jaký chce. Ale prostě tyhle ti jsou. Afričani jsou černí, Arabové jsou světle nebo tmavě hnědý. Prostě tak to je, ale problém je hlavně to kulturní napojení na to svoje. A to je prostě špatně. Proto kulturalismus nikdy fungovat nebude. Nikdy. Jestli můžu, já ještě udělám teda takovou vsuvku. Já jsem se dočet v nějakým článku původ těch tureckých migrantů po druhé světové válce do Německa jako na práci. A bylo tam patrný z toho, že to byly vesměs z vesnic chlapy a jako z chudých vesnic tureckých, ale se silnou vírou, pracovití na polích, zemědělci, jako, ale tvrdě stáli za vírou. A oni vlastně se dostali do Německa a v té víře tvrdej vychovávali svoje děti. Proto je tam ten problém ve druhé, třetí generaci. Neustále se drží tí víry, jsou to dogmatici, ale vlastně ta první, to, co jako v tom článku bylo patrný, tak ta první, ty, co tam přišli na tu práci, tak vlastně se zapojili a pracovali, protože byli z těch oblastí chudejch a vlastně viděli tu světlo na konci tunelu, že si vydělají peníze na lepší život. Ale ten průser byl v tom, že vlastně vychovávali svoje děti zase v té ortodoxní víře. Je to tak, Jo, takže pánové, já vás zdravím, abych nezdržoval a moc, moc pěkný pořád a mějte se fajn a naschle. Naschle. Taky, naschle. Tohle to, co říkal pán, mě přesně potvrdil sám jeden Turek. Proč to tady je tak, jak to tady prostě je. Úplně ty samý slova. Navíc, o tom v těch 50. letech, jak tam říkal, že tam přicházeli, tak
Ano, ti lidé tam byli z těch horských oblastí, kde opravdu oni tam neměli co jíst a museli velmi tvrdě pracovat, aby se uživili, takže oni si ty pracovní návyky, a o tom to je, přinesli do toho Německa. Ale v té víře zůstali. A druhá věc, co se týče těch afrických migrantů a arabských migrantů, tito Turci byli jiní, protože tam byla původně křesťanská Anatolie. Ale podívejte se, v tradičních afrických zemích nepracují muži. Tam pracují ženy. Muži tancují a chodí lovit. Pracují ženy na živobytí. A pardon, děti. A děti. V arabských zemích také. Muži jsou bojovníci, válečníci a nebo náboženští pracovníci, imámové a mudžahety, muezinové, ale nepracují. To jsou dlouhodobé návyky. A jestliže přijdou sem do Evropy, tak jak ti Afričané, tak ti Arabové zkrátka nemůžou jít proti svým zvyklostem. Oni zkrátka neumějí pracovat a navíc jsou to muslimové a všichni křesťani a nevěřící v islám a v Aláha, tak jsou káfirové a jsou povinni na ně pracovat a živit je. A takhle to tady berou, proto máš naprostou pravdu, že multikulty společnost existovat nikdy nebude a jenom to přinese dvě záležitosti. Buď občanský války, kdy se ta Evropa bude bránit, anebo se bránit nebude a bude pozřena islámem tak, jako byla pozřena Anatolie, Indonésie a další. V podstatě to Turecko bylo křesťanské nebo sekulární za Atatürka. Tak to jsou dva možné scénáře. A je na evropských lidech, který z těch dvou scénářů si vyberou. Ono se stačí podívat třeba do Kosova, jak dopadlo, že jo? Křesťani versus muslimové. Ano, tak. A já poslední věc, vím, že už nás asi tlačí čas, ale krásně to na to naváže, jenom v krátkosti. Teďkon před pár dny německé ministerstvo pro rodinu, Familienministerium, zveřejnilo zprávu, kde přímo uvádí, že za poslední 3 roky dramaticky o 44% narostly případy ženských obřízek, a to v komunitách nebo v místech, kde jsou lidi, u kterých to patří k jejich kultuře. Takže to jsme přesně u toho, o čem se tady celou dobu bavíme. A ještě dodám, v Rakousku, jsem se dočetl, je registrováno 70 tisíc obřezaných žen. A to jenom ty, o kterých ty úřady vědějí. Jo? Takže jenom pro ty děvenky, které tady lítají s tím velkým refugees, tak co je může čekat taky. Jo? Tak a tady mám poslední SMS-ku, kterou přečtu, a to je, že nám obou dvou děkuje, že jsme skvělí, pan posluchač, takže když se nepochválí, když nás nepochválí nikdo jiný, tak se musíme pochválit sami, že jo? Tak. Takže to byla poslední SMS-ka, kterou jsem dneska vzal, ostatní se nedostalo, já se omlouvám. Zdenku, tobě děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Tak přibližně za 14 dní se zase ozveme a domluvíme se na dalším pořadu. No a přeju ti, aby si hlavně na sebe dávej pozor, protože jsem slyšel teďka během vysílání, jak tam asi 3x jeli houkačkou policajti okolo vás, to bylo slyšet. To tady jezdí furt, no. No, tak hlavně na sebe dávej pozor a měj se moc hezky. A děkujem. Vladimíre, děkuji moc za pozvání a za těch 14 dní už bych přijel osobně. Rádi tě tady uvidíme. Výborně, dobře. Takže my se uvidíme ve studiu a já se teda rozloučím s tebou, rozloučím se s posluchači a těším se za 14 dní v tvém případě na viděnou a s posluchačema zase naslyšenou. My se těšíme a já se s vámi, vážení přátelé, taky loučím.
Věřím, že se vám další pořady dnešní budou líbit, a protože je pátek, tak ze studia Beta se vám ozvu až v neděli. A jinak v pondělí budu mít pořad nad dopisy posluchačů už od 17. hodiny do 18.30, protože máme velmi závažné témata s bezpečnostním expertem Janem Skalickým a na tento pořad vás tedy srdečně zvu. Zem ode mě ze studia je to všechno a přeji vám dobrou noc. Zdenkovi samozřejmě taky. Zdenku, dobrou noc. Dobrou noc. Promlouvám k lidem s otázkou, proč brána v bráně se dá. Dějiny přeci plný jsou, jak si národ svý vzít nedá. Evropu bránil každej král před nájezdama vládců. Dnes abych sám se tady bál, nože v zádech od svých zrádců. Lidé, postaň, přišel čas neptat se svých bohů. Ve vašich tvářích vidím jas, zvuky bubnů a lesních drohů. Dlouho se krčil český lev, spoután svým strachem. Prolitá bude naše krev, ale meč nesmí zapadnout prachem. Zapadnout prachem. Opevnit města je můj plán, a každej hlídá svoje. V jednotu přerůst odhodlán, spolu s vámi půjdu do boje. K čemu jsou volby a na co stát? Lid přestal v dobro věřit, ať celý státní aparát připraví si sílu měřit. Lidé, povstaň, přišel čas neptat se svých bohů. Ve vašich tvářích vidím jas, zvuky bubnů a lesních rohů. Dlouho se krčil český lev, spoután svým strachem. Prolitá bude naše krev, ale meč nesmí zapadnout prachem.